rovnáme záda. A ruce na ta. A teď, když je máme nahoře, tak jedna půjde. Točíme, jedna půjde na koleno. Opřek se a druhá se pomaličku sraží dozadu. A hlava půjde za ní, za tou rukou dozadu. Výborně, ještě. Třeba takhle koordinovat už. Super, hlava. Vím, co má dělat. A ještě v tom dejchá. No teda, paráda. Tak. Tak, a teď půjdeš, a tu bradu trošku dolů, bradu dolů, tak. A teď půjdeš na druhou stranu, no. Takže druhá ruka, nejdřív tuhle dáš pryč, aby si si neplet. Tak, opřeš se o to koleno, to bradučko, tak. Tak, a druhá půjde dozadu. A hlava, nebo na zádech můžeš složit, jak chceš. A hlava musí jít kam? Hlava na druhou stranu, pojď, tak. Tak, koukni na oko. Koukni se na tu kliku, tak. A vydrž, drž se tady, jo? Super, paráda, takhle hlavy. Tak, vidíš to? On drží, ona drží, okrej by už skoro byl právě měl za chviličku, tak. Super, paráda, tak, no. A druhý? No, počítá, jsou tady. Co tam je?